Tak to tam dali, co? Normálně. Tak jo, tam ano. Brčkem. Jdeme brčko. Zase ožralý nápady. Brčkem ještě. Brčkem. Klidně brčkem. A mě brčkou motej. Jo. Takže pivíčko hezký do ouška, že jo, brčko. Do druhýho ouška. Do druhýho, pojď. Ať se na tebe může koukat. Jo. Takže počkej, sundej mi parádu, ať si nepoliju oko. Tak, dáme to tam, pojďme, tak. Tak. Tak, a jedem. Připravit. Start! A nic. Cože? Počkej, ona to počkej. To není možný. To není ucho, to je trichtýř. Ona tlačí. Ty co ty chce, jak je to? Kudy ti to teče? Říká, nemá. To je kruta přistána dvanařka. Možný, to jako nejde. To prostě... Točíš to, koukej. Dělej, to trošku se tam vdalo, tak. To není možný. Ne, ještě kousek. Vypadáš jako když sedíš na záchodě. A to kdo to dopije, ale? Dám si ještě jedno. No to jo.